průjezdu rodinného domu v Ústině na Olomoucku hořela dodávka. Plameny zasáhly i střechu nad průjezdem. Hasiči v průběhu zásahu museli provést i důkladnou kontrolu podkrovních částí přilehlých domů. Částečně došlo i k zahoření jedné ze štítových zdí. Škoda byla předběžně vyčíslena na 1 milion korun. V Loštících Žádlovice zase plameny pohltily dřevěnou budovu, stojící v blízkosti chaty. Šlo o skladovací prostory mysliveckého spolku. Včasným zásahem hasiči sousedící chatu před požárem uchránili. Škoda přesahuje 500 000 korun. Naštěstí se obě události obešly bez zranění. Příčiny vzniku požáru jsou v šetření.